Pozvánku na slovácký rok, ne? Ano, vlastně. No. Slovácký rok. Přejeme 2015. Všetkým všechno nejlepší. Na Velikonoce 2015 a zveme, když tady nikdo není, třeba si to někdo zaznamenává. Já. Na slovácký rok v srpnu 2015. Na slavné kiosky, slavné. Tak. Koč. Pán starosta dneska tady není, to není ani možný, tak mu přejeme, vinšujeme hodně zdraví a na slovácký rok pevný krok. A já věřím tomu, on umí dobrýho vína zavdat, ale taky musí k tomu zaverbovat. To je pěkné. Ne, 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 ne,